Tak mně se to určitě nebude hodnotit lehce, protože jsme tady přijeli s nějakou taktikou. Tu jsme moc neplnili, protože jsme nebruslili, prohrávali jsme všechny osobní souboje. Domácí byli jasně lepší, mohli se hned ze začátku dostat do vedení, do většího vedení. Paradoxně, když se hra začala vyrovnávat, dostali jsme přesilovku my, tak jsme dostali gól a myslím si, že o tom utkání na tom úzkým ledě bylo prakticky rozhodnutý. Dostali jsme potom těch poslední třetině nějaký čerstvý vítr, ta hra se vyrovnala. Myslím si, že jsme byli hodně aktivní v posledních 10 minutách. Na to, jaký byl průběh zápasu, jsme nakonec mohli možná ten bodík vydolovat, ale hold za ten celkový výkon jsme si to až tak nezasloužili, protože hokej se hraje 60 minut a my jsme hráli jenom část toho utkání. Tak my jsme s první půlkou zápasu jsme byli spokojení, tam jsme měli dobrý pohyb, vytvářeli jsme si šance, bohužel jsme nešli do vyššího vedení, ale od půlky zápasu jsme ty situace začali přehrávat, pořád jsme někoho hledali, vymýšleli jsme tam nesmysly podle mě a i když jsme ty šance měli dál, tak ale začali nám odjíždět Vítkovice do přečíslení a tam mohli snížit už dřív, snížili 8 minut před koncem a bylo tam několik dalších závarů, kdy jsme si to sami ten zápas mohli zkomplikovat a ztratit body, ale nakonec bereme 3 a to je pro nás nejdůležitější.